Mně stačí málo z vody. Ale ty tady prostě nikdo nepomáhá. Já musím zalévat prostě sama. No, myslím vás. Mám zalévat i tohle. No. Tak já mi zacházím voda. No, ještě si musím dojít pro vodu. Hrozně. A to jako mám jak udělat. Teď zaleju. Ani ne hodně, ani ne málo. Tak. Sakra! Au! Sakra, mě se nic nevede. Bože, to je fakt hrozný. Zkazila. Kdo tohle to furt dělá? To je po druhý. Co tady někdo musí rozhádat kamen? Po sobě jako uklidí. Ten to udělá, teď si to umí uklidit, já to nebudu dělat. Co se tady jediná, která se o to stará? I ten kamen teď vznikne. To je pavouk! To je pavouk! Pavouk! Oh my god. Nemůžu jít doma. Co tady podle nich mám dělat? Jako, mám si tady trhat kytičky, nebo jako nevím. Nelíbí se mi to. Já už na to nemám, bože. Mě to nebaví. Co to je zase? Ještě, no, můžu fakt jako vynikající, už to vím, že budou fakt dobrý, a já nemusím to fakt. Nebo víte co? No, tady je nějaká svína, to je efektivní. Tady tu ochutnám. To bude dobrá. No, ta určitě nebyla dobrá, protože byla bílá, nějakou červenou. To je ono. Jako? Je dobrá. Ještě si nějaké otrhám. Byla kyselá, ale je fakt dobrý. Ne, co si děláte, že... No si děláte srandu, že já jsem to tady trhala půl hodiny. Tady je to krásný, tolik prostoru. Já tak miluju přírodu, ta vůně. Je přesně takový čas, kdy si jdu užívat přírodu. Ahoj! No čau, kde jsi byla? Já doma. Já jsem se přestěhovala, víš. Aha. Co tady máš, no? Se mnou. Nemáš kytku nějakou, nebo co to je? Nějaký list. Když tady nemáš tři kytky. Co? Tady nemáš kytky, když tu máš Čekám list. tamhle kytky. Takový se chvíli. Můžeš se podívat a čuchnout. Jo, můžeš. A kolik ti vůbec je? Mě 18, tobě? 19. Jo. A máš přítele nebo kluka? Já? nebo manžela? Ne. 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 Ne? Ne, a ty? Že No to mluvíš? nechce, no. No mám, no.
Kluka. Fakt a jakýho? No přece tam toho, jak jsme byli malí ve škole, jak se ti přece líbil. Aha. Takový ten Lukáš. Lukáš, to se nějak splet, vlastně ty jsi měla asi hodně přesně. No. Já by se asi jít, já už musím domů. A taky někdo musíš přijít na kávu, prosím. Jo, určitě, já se stanu mega ráda. Tak se napíšem, jo. Tak ahoj. Ahoj. To je fakt hrozná už. Co jsem to řekl? Já by si natočit nějaký TikToky. No co? To je zahrada. Je hezká. Budu tady vlastně být. To je jedno. TikToky. Wow, tak to se musím vyfotit. To se musím. No, to se musím vyfotit. Tak. Wow. Oh my god, ta zahrada je docela velká. Ještě takhle? Jakože to je moje zahrada. Ještě musím natočit. Ahoj lidi, tak tady to je moje nová zahrada. Původně vypadá takto. Ještě ji předěláváme. No, tady mám třešně. No a taky tady vypadá, je ochutnat. To je fakt dobrý. No, takže tak. Tak asi to bude vše. Někdo jde sem. Je, hele, velký prostor. Přesně pro moji gymnastiku. Tak co by jsem asi měla dělat? Já nevím, jestli mám začít hvězdou nebo stykou, nebo rožkou. Tak třeba hvězdou. Musím trénovat pořádně, aby jsem ji uměla dokonalou. Teď třeba styku. To se stát nemělo. No co už. Tak. Asi tak třeba škotrum. Já jsem viděla, že je hrozně hezký, když takhle na zahradě někdo dělá takhle tu stojku s těma nohama. Má noha. Ježišmarja. Už bych toho měla nechat.